Dneska máme video, který je o Smart Challenge. No a vy víte, v čem to spočívá? Že jsme tady se Štěpánem a s nějakou holkou. S Josefínkou. Takže jdeme na to. Smart Challenge. Ne, tak to já neudělám. Kamo, to já dám. Ne, tak to já neudělám. Hezky. Já nenatáču, omlouvám se. OK. A to mám vyzkoušet i já? No ty vole, to budu to zkoušet. Jasně. Tak já ti budu 10. Ne, Tak jo. já to zkusím. A pak jo. Ne, počkat. Wow, ty vago. A já jak nemám mackat. Nemám mackat. Ne. Ne, nic. Nech to, nebo do toho. Já možná budu riskovat svůj život. Neboj. Hlavně nezemlžit. Jo! Dobrá práce. Jo, díky. Tak já Kamo, já to dám. Ne, jo. Ne. Honza. Já jsem ještě ani nedělala. To vůbec mě nezajímá. Takže. Bude to pro vás trochu hard, ale to je jedno. Takže jdeme na to. Nechceš udělat. Jo, chci. Tak to nevím. No to udělám znovu. Počkej, já to zkusím. A co jsi chtěl? Můžu tady natáčet, jo? To přeskuj se. Mu to dám. No. Můžu chvilku, Štěpán. Tak to dám. to nedám. Jo, na to. Na. Lidi, to nedám. Počkej. A já to počkejte. Přestaňte točit. Pane, vypni to. Lidi, ne! Vypni to. Lidi, ne, toč. Štěpora. Dal jsem to. Wow, ty vago. Tak jo, Smart Challenge. Počívá to. To dej nás. Někdo mě ještě někdo zadal. Hej, kam? Tak. Tady je kluk. Čekej. Doufám, že tam nechce vylézt. Jo, chce. Určitě. Počkej, já to zkusím. Lidi, to je pro mě easy. Akorát mě budeš natáčet, kam ne? Je, tak jsem neprvně, pokud jsem to nedal. No tak ty tam nemáš pavučiny, já tam měl nic. Vypadni. Nic brzy. Hej, fakt brzy. Hej, já to dám jen to. Lidi, To je hrozný. vylez to. Pojď tam vylez. A teď to zkusí i Zdenda. Hrozný. Neudáš tohle. Tohle jsem se bál. Neříkej mi, že chce skočit, to už nedám. A teď jak sleze... Tam budeš jen sedět. Lidi, a teď jak sleze dolů teda. Počkej. Jak sleze dolů, ne? Ne, on fakt skočí. Ne, dobře. Wonderrick snad svůj vlastní život. Tam nejsou banány. Banány se nepočítají stejně. Lidi, ty to zkusím já. Ale nevím, jestli to dokážu. Zenda leze. Doufám, že neriskne svůj vlastní život. Chyba! Co? Já šlápnu tamhle! Žádná chyba. Ne, veď, že byla chyba. No a? Nebylo. Byla, já šlápnu tamhle. No a co, tak tam šláp jako. Tak tam nešel. Jo! Jde auto! Nejlepší.
nejlepší mistr. Napište do komentářů, jestli to dám všechno. A ještě k tomu, dejte like, naklikejte tam hodně milionů odběrů. Jo, klikejte